Společnost Valve konečně přišla k rozumu a po delší době se pustila do projektu s podporou kooperativního multiplayeru. Někdo by si možná řekl, že kooperativní mulťák není nic zas tak speciálního, ale pokud se ohlédnete více do minulosti, zjistíte, že od dob Seriousama a Dooma se neobjevila snad žádná zábavnější FPSka, která by tento velice zábavný mod využívala, a právě z tohoto důvodu zaplnil místo na trhu Left 4 Dead. Tato hra opravdu moc nevsází na příběhově laděné hráče, a tak nemá nějakou story vlastně vůbec žádnou cenu hledat. Pro účely hry vám bohatě stačí totiž vědět, že je nutné zabít všechno, co se hýbe, samozřejmě kromě vašeho čtyřčlenného týmu přeživších, za které budete moci hrát i v singleplayeru. Co nám tedy shrnutě tato hra vlastně nabízí? Dnes již starší Source Engine, který je jako dělaný pro nadšence modifikací, a tudíž si relativně krátkou hrací dobu budete moci zpestřit mnoha staženými mapami z internetu. Grafika v dnešní době je kromě pěkného stvárnění světla zrovna neohromí, ale zase opravdu výrazně nepotrápí váš hardware. Zábavnost hry totiž spočívá hlavně v umělé inteligenci spolubojovníků a umělé tuposti slabých mutantů. Je to tedy styl hraní, při kterém prostě jdete a zanecháváte za sebou hromady zombíků a mutantů. Přes v skutku malý arzenál zbraní a nedostatek nepřátel, který čítá něco kolem 5 druhů, se hra jeví jako vysoce zábavný a návykový počin. Pokud tedy máte zájem o multiplayer, ve kterém si můžete zahrát i za infikované mutanty a netrápí vás peněženka, tak vřele doporučuji tento titul zkusit.